Čau. Čau. Hele, co ti je? Jsi dneska nějaký tichý. Ale, co je na těžky? A mali na týdla debilové. Šikanovali mě. Sebrali mi 300, sebrali mi klíče, hodili je přes plot a já nevím, co mám dělat. Já ti dneska ty klíče půjdu pomoct najít. Jo. Souhlasíš? Teďka po škole. Tak dík. Pracovávám. Ha ha ha.